úplně jiný, kdo mi dělá radost. Čemu postrát, veci spolu. Pánové, jste oba schovaný, Šimone, i Martin. Nehrajem na mrazíka, vole. Záda! Hoši, záda! Nestavu, Honzo. Jo, tak, super. Podívej se zpravdu. Houpi, děláš tu to samý. Bože můj. Přijde! Aspoň někdo mi dělá radost. Pojďte si to přijde spolu. Dobře, tak víš, jak je to jednoduchý, jenom blbě vystřelí. Já nikdy bude všechno. Tady musí tam mrští dole, prostě jako je jedno. Ale právě proto říkám, lepší skurvená střela, než je skurvená přihrávka. I z mrtky padne gol. A vidíš to, vole, krásně padne. A víc, a víc, a neboj se!
Jedu. Nevím, to jsem viděl, nevím, nezbyla ani výhoda, ne? Ale já jsem slyšel, ani neviděl. Musím přiznat, že taky ne. Ale to přijde tam na faulu. Nevím, no, tam si myslím, že ten faul měl pískat fakt jako nájezd, no. Osobně si myslím, no. Možná to by dělal líp. Tamhle faul nebyl, byl faul tady na půl celý zbývá. Proč? Jo, pánu, ale tohle taky pramení z toho, že on nemá třeba komu to nahrát. Že my stojíme. V jedný lajně, tyjo. Hovnu. Pojď ven, dělej! Loba! A proč tenhle sám? Honzo, svačinka, pívečko. Nechceš? Pívečko nepije, ale... Dobře mi tam. Zajď do ní, dobře. Oh my god. On udělal Ronaldo. No, že tam jsou dva. Co máš říct? Oni nemají tvrdý bal.